Dobrý den, přátelé. Už tu máme zase čtvrtek po šesté podvečerní, z čehož plyne, že začíná monitor a nebojte se, nebude tak dlouhý jako jeho úterní nadstavba. No a protože kromě čtvrtka je i 27. července, tak má svátek Věroslav, což je mužské křestní jméno, které má i ženský protějšek ve jménu Věroslava, případně Věra. Archaickou podobou jména je Věřislav. Zase počas se mohu konstatovat, že mužské křestní jméno Věroslav má slovanský původ. Překládá se ze slov víra a sláva a významem jména Věroslav tak je ten, který slaví víru, anebo také slavný svojí vírou či jen věřící. Jméno Věroslav nosí údajně, tedy podle posledních dostupných statistik, 591 lidí a je tedy na pětistém druhém místě, přičemž věkový průměr je při 61 let. A nejvíc Věroslavů se údajně dá potkat v Jelemnické oblasti. A nesmíme zapomenout, že kromě Věroslavů dnes slaví své jmeniny také nositelé jmen Auriel, Aurelian a Zlatomír, Bertold a Bertolda a také Pantaleon. Všem tedy popřejme vše nejlepšího. Ve světě se kromě křestních men v tom, kterém koutě světa, dnes neslaví nějaký mezinárodní den a ku podivu ani nějaká pitomost, jak je poslední dobou zvykem. Tak přejdeme rovnou k historickému okénku. Roku 1454 vypověděl Ladislav Pohrobek židy z Brna. V roce 1834 byla zahájena česká představení v Kajetánském divadle na Malé straně pod vedením Josefa Kajetána Tila. V revolučním roce 1848 došlo k explozi lokomotivy Jáson nákladního vlaku číslo 11 na severní dráze císaře Ferdinanda mezi Hulínem a Napajedli. Ta zabila čtyři členy osádky vlaku a dva další zranila. V roce 1938 česká vláda zveřejnila druhý návrh národnostního statutu, ve kterém přihlížela k požadavkům Sudetodeutsche Partei. Vedení SDP jej odmítlo. V roce 1952 Emil Zátopek vyhrál maraton a získal třetí zlatou medaili na olympijských hrách v Helsinkách. V roce 1954 Československá vláda zrušila evidenci náboženského vyznání a ze všech formulářů a dotazníků měly zmizet rubriky zjišťující náboženské přesvědčení obyvatel. V roce 1953 byla podepsána dohoda o neútočení na korejském poloostrově a fakticky tím byla ukončena korejská válka. Teď pojďme k teplotám naměřeným v pražském Klementínu. Vůbec nejnižší teplota 9,5 stupně Celsia, byla naměřena v roce 1890. No a v roce 1983 byla v pražském klementinu naměřena teplota 37,8C, to je vůbec nejvyšší teplota během měření v období let 1775 až 2019, přičemž průměr je sledováno od roku 1961 19,8C. Tady se nám naskýtá možnost porovnávat tyto uvedené teploty s dneškem. Pokud by si někdo myslel, že jsem na něco zapomněl, tak nezapomněl. Pranostiku vztahující se k dnešní budni nemám žádnou a tak úvod končí a monitor se může vydat na svou dnešní pouť mediálním prostorem. Dnes začneme Pólem Gregem Robertsem v překladu zvědavce. Unikne největší organizovaná masová vražda v dějinách světa odpovědnosti. Schromážené důkazy jsou zdrcující, že COVID byl organizovanou pandemí. Záměrné použití chybného PCR testu, záměrné falešné hlášení úmrtí na COVID v důsledku směrnic Světové zdravotnické organizace a finanční pobídky nemocnicím, aby všechna úmrtí hlásili jako úmrtí na COVID, a zakázaná léčba známými léky dohromady vytvořili vysokou míru strachu, která přiměla masy lidí přijmout očkování proti covidu, což přineslo obrovské finanční zisky pro Big Pharma a s ní spojené šíbry, jako je Anthony Fauci, a masivní zásahy do občanské svobody ze strany vlád. Na samotný covid téměř nikdo nezemřel. Zemřeli, protože byli špatně léčeni. Protokol byl takový, že pokud jste se nakazili a pokud se vám po týdnu stav zhoršil, měli jste jít do nemocnice, kde vás napojili na ventilátory, což byla nesprávná léčba, která byla obvykle smrtelná. Lékaři, kteří zachraňovali životy svých pacientů pomocí ivermektinu a HCQ, byli trestáni. Firemní lékaři byli propouštěni a ti, kteří vykonávali soukromou praxi, trpěli útoky úřadů na své lékařské licence, což vedlo ke ztrátě oprávnění vykonávat lékařskou praxi. Vysoce postavení vědci v oblasti medicíny, kteří upozornili na tento přístup maximalizující smrt, byli démonizováni a bylo vynaloženo veškeré úsilí, aby byli umlčeni a profesně zničeni. Největší počet úmrtí, která pokračují každý dnem, má na svědomí vakcinace. Všude denně náhle umírají sportovní hvězdy a baviči, kteří sloužili jako reklama na bezpečnost vakcíny COVID. Skorumpovaný lékařský establishment předtím zavírá oči. U závěry, masky, v uvozovkách vakcína lidem mimořádně uškodili a nikomu neprospěli kromě zisků Big Pharma a vládní agendy oslabující občanskou svobodu. O tom všem se ví a odpovědnost se nenese. Program masového vraždění a poškozování světové populace je ignorován. Lékařské autority stále doporučují smrtící injekce, a to i pro kojence. To zaručuje, že přijde druhé a třetí kolo smrti a zranění v důsledku dalších zinscenovaných pandemií. Bill Gates Takto důvěřivé obyvatelstvo nemůže očekávat nic jiného. Proč je toto vražedné spiknutí proti lidstvu ignorováno? Tisíce vědců a lékařů jej neignorují, ale média nadále obvinují přední světové odborníky z šíření dezinformací. Pokračují snahy o umlčení vědy a potlačení informací. Samotné univerzity a lékařské fakulty se podílejí na snaze zabránit uznání pravdy. Další součástí problému je, že mnozí z těch, kteří byli oklamáni a kteří tak neústupně obhajovali píchanec, výluky a masky před rodinou a přáteli, se příliš stydí přiznat svůj omyl. Jsou příliš křehcí na to, aby to řekli. Nechtějí se přiznat, že udělali chybu a zničili zdraví mého dítěte a zabili mou matku. Úřady znají slabosti lidí a využívají jejich slabosti k ochraně a prosazování cílů úřadů. Netečnost, nedůvěřivost a slabost většiny obyvatel je neslučitelná s pokračováním občanské svobody. Nastupuje totalita, která je masami tolerována a demokraty a levicí je radostně vítána. Níže jsou uvedeny další zprávy z důkazy, že pandemie covidu byla masovým vražedným podvodem. Světová zdravotnická organizace způsobila, že úmrtí byla nesprávně zaznamenána jako úmrtí na covid, aby vyvolala strach ve prospěch oficiálního příběhu. Žádné agentuře veřejného zdraví nelze věřit. Jsou koupené a placené společností Big Pharma. Následně se podíváme do Spojených států, konkrétně Texasu. Je tu dnešní švédský Friat Der. Hispánci jsou nyní největší etnická skupina v Texasu. Stereotypní představa typického texasana jako bílého kovboje je značně zastaralá. Po desetiletích masové imigrace jsou nyní Hispánci největší demografickou skupinou ve státě Texas. Podle nedávných údajů místních úřadů je nyní procento bělochů v Texasu sníženo na 39,8 uvádí NBC News. Ve stejné době se Hispánská skupina rozrostla na 40,2 populace. Dá se tedy říci, že jakási rekonquista proběhla v tichosti. 200 let poté, co Běloši z Texasu bojovali za nezávislost ve válce proti Mexiku. Výměna populace v USA probíhá rychle. Sčítání lidu v roce 2020 ukázalo, že jen něco málo přes čtvrtinu všech dětí v celé zemi v té době byli Hispánci. Procento bílých ve Spojených státech bylo v roce 2020 57,8% ve srovnání s 83,5% v roce 1970. A tady je tabulka nové tváře Texasu. Hispánců je 40,2%, bílých 39,8% černých 13,4%, Aziatů 5,7%, míšenců 2,3%, amerických indiánů a rodáků z Aljašky 1,1%, a rodáků z Havaje a pacifických ostrovů 0,2%. Již několikrát jsem chtěl do monitoru zařadit, leč nevešlo se mi do programu to, co napsal web s velice zajímavým názvem Sýr zdarma. Tak dnes jej tu máme. To by ani Orwell nevymyslel. Cenzura na kongresovém jednání o cenzuře. Americký kongres ustanovil výbor, který má zkoumat vládní cenzuru nepohodlných názorů. Před výborem vystoupil kandidát na prezidenta za Demokratickou stranu Robert Kennedy Jr. Jeho kolegové ze strany se snažili zabránit tomu, aby mohl promluvit. Robert Kennedy Jr. je synovcem prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho, který skonal rukou atentátníka v roce 1963 v Dallasu. Je kandidátem na amerického prezidenta za Demokratickou stranu. Jeho obliba roste a počet Američanů, kteří jej v průzkumech vnímají pozitivně, je vyšší než u prezidenta Joe Bidena. John Kennedy založil organizaci na obranu dětí, která podala žalobu na významné mediální domy, včetně BBC, za to, že blokovali vydavatele, kteří se snažili publikovat alternativní informace o nemoci COVID-19. Jeho účet byl na sociálních sítích opakovaně zablokován z důvodu šíření dezinformací o očkování, včetně například jeho osobního účtu na Instagramu, který sledovalo 600 tisíc lidí. Platforma YouTube zablokovala jeho projev, který oznamoval prezidentskou kandidaturu, byť v něm očkování vůbec nezmiňoval. Následně zablokovala platformu YouTube i jeho rozhovor s psychologem a komentátorem Jordanem Petersonem. Republikáni v kongresu ustavili výbor, jehož úkolem je vyšetřit zneužití federálních úřadů pro cenzuru opozičních názorů. Na jednání výboru byl pozván i Robert Kennedy Jr. Kongresmenka Debbie Schulzová žádala výbor, aby zrušil svědectví Roberta Kennedyho, neboť by mohl porušit jednací řád tím, že bude pomlouvat ostatní nebo podá svědectví ponižující kvality. Dopis s žádostí o cenzuru Roberta Kennedyho juniora podepsalo 100 kongresmenů za Demokratickou stranu. Robert Kennedy junior reagoval: To je pokus. Cenzurovat slyšení o cenzuře. Výbor žádost demokratů zamítl, neboť republikáni mají ve výboru většinu. Demokraté se poté snažili omezit čas, po který bude moci Robert Kennedy Jr. mluvit. Demokratická kongresmenka Stacy Plasketová ve své úvodní řeči uvedla: Mají tady Roberta Kennedyho, protože chtějí chránit jeho svobodu slova. Nechtějí cenzuru v Americe. To není typ svobody projevu, který já znám. Svoboda slova není absolutní. Nejvyšší soud to řekl. A jiné projevy, které jsou povoleny, jako jsou urážlivé a nenávistné projevy, nemusí být propagovány v prostorách Lidového parlamentu. Tvrzení republikánů o svobodě slova je jimi využíváno k propagaci kvazivědeckých poznatků a jejich teorie výměny. Podle které hnědí lidé nahrazují dobré bílé Američany. Robert Kennedy Jr. zahájil svoje svědectví těmito slovy. Zakladatelé USA věděli, že demokracie je velice neefektivní systém, ale věřili, že jedna věc jí dá výhodu před totalitními systémy, a to je její schopnost zajistit volný tok informací a absence jakékoliv kontroly toho, co kdo říká. Nápady, které nakonec dozrají v politická opatření, budou vyžíhána v diskuzní peci a vyplavou v konkurenci ostatních myšlenek místo toho, aby byly diktovány ze zhora. To je to, co dá demokracii sílu, energii a životaschopnost. Když přišli s touto myšlenkou demokracie, Byly v roce 1780 prvními v novodobé historii. Do roku 1865 tyto myšlenky okopíroval dalších pět států. Dnes je to 190 zemí, které jsou postaveny na našem systému. Předpokládá se, že budeme vzorovou demokracií a základním stavebním kamenem našeho systému je svoboda slova. Všechny ostatní svobody jsou na ní závislé. Když ji ztratíme, nejenže ztratíme demokracii v naší zemi, ale svět ztratí vzor. Na téma svého odporu vůči očkování řekl: Víra v experty není příznakem vědeckosti ani znakem demokracie. Je příznakem náboženství a totality. A nebude znamenat, že budeme mít zdravější populaci. A teď tu mám krátce portál Česká věc. Bratislavská gay pride proběhla za plné podpory režimu a zahraničních korporací. Nakupují v německém řetězci byla pouze sexuální devianti. Dáte si teplé pivo zlatý bažant. O víkendu proběhl v Bratislavě další ročník pochodu sexuálních deviantů a jejich podporovatelů. Jednalo se de facto o státem propagovanou a financovanou akci, kde se aktivně podílely i zahraniční korporace. Mezi nejdůležitějšími sponzory bylo Ministerstvo kultury Slovenské republiky, město Bratislava, Bratislavský kraj a třeba i Ministerstvo spravedlnosti. Proč spravedlnost sponzoruje takové perverzní akce, je opravdu záhadou. To je to tam na Račianskej ulici 71 samý Deviant. Mezi hlavní korporátní sponzory patřil řetězec Byla, který je vlastněný německou skupinou Rewe. Nakupují v Byle snad jenom sexuální devianti LGBT++P? To by si měl normální Slovák dát pozor a do Byly nechodit. Dále mezi sponzory patří značka Piva Zlatý Bažant, ze kterého se oficiálně stalo homopivo. Češi mají svůj homo staropramen a bráník. V seznamu sponzorů figuruje IKEA nebo výrobce zubních kartáčků Curaprox. Opomenout nelze ani počítače Lenovo a výrobce pracích prášků Henkel. Všichni normální Slováci, Maďaři a Cikáni žijící na Slovensku by si měli položit otázku, zda podobné korporace rozvracející jejich tradiční rodiny budou podporovat svojí peněženkou. Američané nedávno udělili tvrdou lekci pivovaru Budweiser a řetězci Target, vyhlásili jim bojkot za jejich transgenderové reklamy a propagandu dají Slováci stejnou lekci Bile a Zlatému Bažantovi? Tady mohu jen dodat, že nás to může inspirovat k tomu, abychom sledovali, kdo sponzoruje ty úchyláky v Praze, abychom věděli, koho bojkotovat u nás. Teď si dáme Rostislava Iščenka, tak jak jeho článek přetiskla Nová republika. Chamtivost Zelenského dala NATO šanci na mír s Ruskem. Jedním z hlavních problémů USA a Západu jako celku po zjištění, že Rusko nemohou porazit ani na bojišti, ani ekonomickým nátlakem, dokonce ani rozvrátit zevnitř, byla až dosud nemohoucnost přistoupit na mír za ruských podmínek kvůli ztrátě tváře. USA a NATO by byly nuceny stáhnout sankce, zastavit vojenský tlak na ruské hranice a drasticky omezit infrastrukturu NATO v Evropě. Je zřejmé, že požadavek Moskvy ustoupit na pozice z roku 1997 by nebylo možné splnit bez zbytku. Neexistuje totiž mechanismus, jak vyloučit celou východní Evropu z NATO. Byla by to úplná kapitulace a pak by mělo být na to raději okamžitě rozpuštěno. Tento problém však řešitelný je. Ani pobaltská, ani polská či rumunská, ani všechny východoevropské armády dohromady bez dodatečného nasazení amerických systémů protivzdušné a protiraketové obrany, obrněných divizí, dělostřeleckých uskupení, letecké podpory, námořní pěchoty a motorizovaných brigád NATO, nepředstavují pro Rusko hrozbu. Washington a Brusel to vědí také a vědí i přesně, co je třeba udělat, aby se obavy Ruska vyřešily. Západ však nyní jednoduše nenašel možnost, jak zastřít svou porážku v globální konfrontaci nějakým ušlechtilým úmyslem. Každé mírové urovnání začíná nějakým prvním krokem. Rusko udělalo vůči západu tolik bezvýsledných kroků, že už se nehne ani o milimetr. USA a jejich evropští spojenci se sami chytili do pasti své vlastní zběsilé propagandy. Tak dlouho svým lidem namlouvali, že Ukrajina je přední linií obrany civilizace před azijskými hordami, že teď prostě nemohou začít s hordami vyjednávat, dokonce bez ohledu na kijevskou vyspělou baštu civilizace. Něco jiného by bylo, kdyby o takové jednání požádal sám Kiev, Pak by Západ uronil a setřel pársos, nějak by oplakal skutečnost, že mladá skorumpovaná demokracie nedokázala odolat náporu autoritářského režimu a mohl by spokojeně spěchat řešit své problémy na úkor konečné kapitulace Ukrajiny, dokonce i za zády Kijeva. Zbytek kufru bez držadla by samozřejmě nevydal jen tak. Jen tak, pro nic a za nic. Západ se vždy snaží z čehokoliv cokoliv vytřískat, třeba tak, že vám prodá něco zcela nepotřebného, ale za to velmi zajímavého. Jenže jedna věc je zoufale smlouvat u jednacího stolu a druhá vyjednávání zásadně odmítat. Zelenský a jeho parta na četným náznakům, že když ne letos na podzim, tak příští rok na jaře, bude západ nucen ukrajinský projekt zcela odepsat a že by bylo lepší dohodnout se na záchraně jeho zbytků už nyní, dokud je ještě co zachraňovat, rozhodně odmítli jakákoliv jednání zahrnující územní ústupky Ukrajiny Rusku. Výměna Zelenského ve volbách, k nímž by ho američané mohli donutit na jaře příštího roku, by nic nevyřešila, protože by přišla pozdě. V té době už by nebylo co zachraňovat. A také jsem o tom už psal, že okamžitý převrat v Kijevě by situaci neřešil, vymkla by se kontrole. Příliš mnoho v uvozovkách nezávislých ukrajinských hráčů, kandidátů na hejtmana, by okamžitě vylezlo na světlo světa. Všichni by se zapojili do boje o moc, permanentní mobilizace by se zpomalila a fronta, která by nedostávala potřebné dávky potravy pro děla, by se začala hroutit. Slepá ulička Je nutné zbavit se Zelenského, aby se zachránili zbytky projektu Ukrajina, ale na druhou stranu se ho zbavit nelze, aby se tyto zbytky zcela nepořbily. Dokonce i jeho dobrovolná rezignace – které by se také muselo nějak dosáhnout, nic nezaručuje. A Ukrajina najednou požaduje svolání Rady Ukrajina NATO k otázce pokračování vývozu obilí za podmínek, kvůli jejich neplnění Rusko od obilní dohody odstoupilo. Zasedání je okamžitě naplánováno na 26. července. Je to risk, ale dovolím si předpokládat, že se již předem vyslovený postoj Turecka a USA, které odmítli doprovázet dopravce obilí svými válečnými loděmi, pravděpodobně nezmění. To znamená, že na to nebude schopno ovlivňovat celkovou situaci v černomořské zóně. Navíc Erdogan, jehož politickou prozíravost je třeba ocenit. Se sotvá jen tak náhodou začal zasazovat o uspokojení ruských nároků s cílem znovu vyjednat dohodu o dodávkách obilí. Takže ze všech hráčů, kteří se původně zajímali o obchod s obilím, je aktivní pouze Zelenský, který požaduje, aby byl ukrajinský vývoz obilí zajištěn za každou cenu. Reakce ostatních byla spíše vlažná. Turecko, jak již bylo zmíněno výše, přijalo ruskou koncepci o možnosti vrátit se k této otázce až po naplnění požadavků Moskvy. Všimněte si, že Ukrajina jako stát z dohody o dodávkách obilí nic nezíská, pouze ztratí, pokud jde o ceny domácích potravin. Peníze získané z prodeje obilí nebudou stačit ani na udržení ukrajinského státu po dobu jednoho čtvrtletí v podmínkách vojenských operací, zejména proto, že vývoz ukrajinských potravin se uskutečňuje za dumpingové ceny. Západ od počátku převzal financování ukrajinských rozpočtových výdajů a dodávek techniky a zbraní. Toto financování není nijak závislé na dohodě o obilí. Západ se rozhoduje, zda ji prodlouží nebo zastaví pouze na základě svých geopolitických zájmů v daném okamžiku. Z toho mají prospěch pouze konkrétní lidé na Ukrajině. Vítězi se stávají obchodníci s obilím, kteří získávají možnost prodávat obilí do zahraničí za ceny vyšší než na domácím trhu a zároveň po vytvoření deficitu komodit zvyšují ceny svých výrobků na domácím trhu. Hlavní prospěch však z toho mají úředníci, kteří rozhodují o tom, kdo má dostat povolení k vývozu, který dopravce obilí má být naložen i hned a který má čekat několik týdnů a tak dále. Nakonec všechny úplatky a výpalné plynou do kanceláře Zelenského. Proto bojuje jako ryba proti ledu za okamžité prodloužení dohody o dodávkách obilí. Můžete okrádat armádu, Můžete nahnat 16-leté a 17-leté do zákopů. Lidé zastrašení terorem a omámení nenávistí k Rusku a strachem z příchodu Rusů spolknou všechno. Ale opustit vlastní okolí a nechat špičky byrokracie bez super příjmů je nemožné. Jejich loajalita vůči prezidentovi okamžitě skončí, jakmile pomine možnost uspokojovat jejich nenažánost. Obchod s obilím je jedním z mála nekontrolovaných zdrojů peněz, které Zelenskému zbyly. Není náhodou, že jakmile se zhroutil, Kyjev zintenzivnil svůj boj s místními úřady o místní rozpočty. Centrální úředníci přece potřebují nějak kompenzovat své ušlé příjmy. Pokud si členové na to uvědomí a účinně vyřeší tento finanční problém Zelenského, budou mu muset 26. září vysvětlit, že dohoda o obilí může být prodloužena pouze v případě, že budou splněny ruské požadavky. Formálně na tom nebude pro Kiev zřejmě nic špatného. Zelenský už loni souhlasil s dohodou, která měla uspokojit právě tyto požadavky. Ve skutečnosti to však znamená začátek rušení proti ruských sankcí. Je to dobrá záminka pro Západ. Ukrajina si o ní sama řekla. Pokud budou Washington a Brusel schopni prokázat konstruktivní chování a realizovat alespoň tento scénář, mohou začít jednání o další fázi deeskalace. Nikomu na západě nebude vadit, že jednání budou vedena za zády Kyjeva. Ukrajina o to přece sama požádala. Proč je to pro nás důležité? Protože stále existuje rozcestí, které západ ještě nepřekročil začíná dlouhý a komplikovaný mírový proces, zcela se vzdát hry o Ukrajinu a smířit se s tím, že Rusko rozhodne o jejím osudu, jak uzná za vhodné, a nebo hodit na misku vach Polsko a po Baltí, dramaticky zvýšit sásky a skončit krůček od celoevropské války, která se neprodleně přelije do třetí světové války. Samozřejmě nemohu si být jistý, že Západ bude dostatečně jednotný a efektivní, aby využil chamtivosti Zelenského a vymanil se tak z bludného kruhu neustálého zvyšování sázek v konfrontaci s Ruskem. Setervačnost je velká a Kissingerovu kvalifikaci už západní diplomaté dávno nemají. A tak musí tento stoletý muž místo zaslouženého odpočinku jezdit do Moskvy a do Pekingu a snažit se zachránit něco z toho, co kdysi vytvořil. Šance na rozumné řešení však stále existuje, i když je malá. Konec konců bude třeba ukázat alespoň nějaký výsledek v rámci jednání Rady Ukrajina na to, vyhlásit válku Rusku podruhé už je nemožné. to již dávno přiznalo, že bojuje s Moskvou rukama Kieva. Ale třeba se přece pokusí najít cestu k míru. A to, co přijde teď, s tím předchozím úzce souvisí. Včerejší dzienník Polsky uveřejnil článek Jacka Tochmana: Polsko čeká na americké rozkazy a pomoc při vstupu do války. Dne 18. července navštívil Marius Blaščák hlavní základnu 5. sboru ve Fort Knox, kde se zúčastnil předání povinností generálem Maciem Jablonským, zástupcem velitele 5. sboru americké armády. Polský minister obrany se rovněž zúčastnil zasedání kontaktní skupiny pro ukrajinskou obranu, orgánu zřízeného za účelem podpory Ukrajiny při obraně proti ruské agresi a zabývajícího se zejména nejpotřebnějším vojenským vybavením. Podle ministerstva obrany bylo hlavním účelem Blaščakovy návštěvy Spojených států posouzení závazku Bílého domu posílit východní křídlo NATO. Vzhledem k nedostatečné bojové připravenosti polských ozbrojených sil měla totiž návštěva za cíl získat od Washingtonu záruky, že Varšavě poskytne potřebnou pomoc. Příkladem takové pomoci by mohla být podpora velitelství 5. sboru, které sídlí ve Fort Knox, neboť předsunutý prvek tohoto velitelství je trvale dislokován v Poznani. A právě zde probíhá řízení amerických jednotek na celém východním křídle. Za zmínku stojí i to, že opatření na zvýšení vojenského kontingentu NATO a jeho bojových schopností jsou realizována již delší dobu a jsou především součástí plánu Bílého domu na vytvoření nárazníkové zóny s Ruskem. Pro naši zemi se jedná pouze o pomyslnou demonstraci bezpečnosti. Které slepě věří pouze vláda strany, právo a spravedlnost. Kromě vlády však existuje i obyvatelstvo země, které je rovněž třeba přesvědčit o nutnosti amerického působení na polském území. Proto vláda ve Varšavě neustále dostává od svého zahraničního pána pokyny, jak v tomto směru postupovat. Například v lednu letošního roku Polsko uzavřelo se spojenými státy smlouvu na dodávku 116 tanků M1A1 Abrams a souvisejícího vybavení, včetně 12 vozidel technické obrany Hercules, útočných mostů a velitelských vozidel. Hodnota kontraktu činila přibližně 1,4 miliardy amerických dolarů. Je třeba poznamenat, že USA rovněž souhlasili s prodejem munice Polsku, včetně podkaliberních nábojů s jádrem z ochuzeného uranu. Dodávka kontejnerů a dalšího vybavení, která byla plánována na rok 2023, bohužel zatím nezačala. Navíc tyto tanky dříve používala americká námořní pěchota, jsou již dávno vyřazeny z provozu a teprve se začíná s jejich generální opravou. Stojí za zmínku, že nákup výše zmíněných Abramsů e má podle plánů Bílého domu urychlit doplňování polské armády po bezplatných dodávkách vojenské techniky na Ukrajinu. Připomeňme, že v Dubnu Polsko objednalo dalších 250 Abramsů, e ale již v moderní verzi M1A21 SEPT V3 za 4,7 miliardy dolarů. Během konference dodavatelů tanků Abrams, kterou 26. června uspořádali vojenské automobilové závody v Poznani a General Dynamics, byla podepsána dohoda o zřízení kompetenčního centra pro servis tanků Abrams v Poznani. Dohoda byla uzavřena mezi polskou zbrojní skupinou a vojenskými automobilovými závody v Poznani na polské straně, a General Dynamics na straně druhé. To vše jen svědčí o tom, že právo a spravedlnost v současné době prostě jedná podle pokynů Spojených států. V poslední době jsou mnozí stoupenci Ukrajiny a především Bílý dům stále více nespokojeni s nedostatkem pozitivních výsledků proti ofenzívy AFU. Proto lze si velkou mírou jistoty říci, že brzy začne další část plánu USA, v níž hlavní roli nebude hrát Ukrajina, ale Polsko. Navíc zjištění, že Varšava již byla do konfliktu zatažena, svědčí o nemožnosti vystoupit ze hry, kterou vytvořil Bílý dům. A celý tenhle článek je doplněn karikaturou. Ruský medvěd stojí před sudem s medem v ukrajinských barvách, za ním stojí Polák a za ním nosatý stýček SAM, který říká, No tak ho nakopni, jestli potřebuješ, abych tě bránil. A teď něco z oblasti klimatohysterie. Mám tu dnes podruhé švédský Fria Mezinárodní měnový fond ruší přednášku laureáta Nobelovy ceny, protože prohlásil, že žádná klimatická krize neexistuje. Pohádce o přicházející klimatické apokalypse, kterou mají nyní podnítit například záměrně zakládané požáry po celé Evropě a předtím v Kanadě, dnes věří stále méně lidí. Důkazů o tom, že jde o jednu velkou lež je totiž tolik, že je stále obtížnější tyto klimatické povídačky udržet při životě. A je to o to obtížnější, že se proti klimatickým lžím vymezuje stále více odborníků, kteří již odmítají nadále přiživovat mainstreamový narrativ. Mezinárodní měnový fond zrušil přednášku jednoho z předních světových vědců poté, co prohlásil, že žádná klimatická krize neexistuje. John Clauser získal Nobelovu cenu za fyziku za rok 2022 Což byl zřejmý důvod, proč byl pozván na přednášku o klimatu. Jenže v té době nejspíš ani Mezinárodní měnový fond netušili, jaké jsou jeho názory na klimatickou agendu. V úterý se měl Klauser zúčastnit semináře o klimatických modelech s Mezinárodním měnovým fondem přes Zoom. Ale jen několik dní předtím, než se měl seminář konat, se globální finanční organizace napojená na OSN rozhodla ho zrušit. Oznámení přichází poté, co laureát Nobelovy ceny spochybnil klimatickou krizi v projevu na vědecké konferenci Quantum Korea 2023 v Soulu. Věřím, že žádná klimatická krize neexistuje, uvedl John Clauser ve svém projevu. Svět, ve kterém dnes žijeme, je plný dezinformací, je na každém z nás, abyste jednali jako soudci a oddělili pravdu od lži a na základě správného pozorování jevů. Klíčové procesy, které jsou dnes základem tvrzení o klimatické katastrofě, jsou dvěstěkrát přehnané, vysvětlil dále laureát Nobelovy ceny. Klauser se domnívá, že klimatologie se změnila v šokující novinářskou pseudovědu, která přesouvá pozornost od skutečných problémů, jako je potřeba zajistit slušnou životní úroveň pro světovou populaci a řešit související energetickou krizi. Posledně jmenovaná krize je zbytečně zhoršována tím, co je podle mého názoru nesprávná klimatologie, prohlásil. Podle prohlášení CO2 Coalition, neziskové organizace, která spochybňuje oficiální klimatický příběh, se úředník Mezinárodního měnového fondu Pablo Moreno rozhodl okamžitě zrušit účast Johna Klausera na semináři poté, co si přečetl, co laureát Nobelovy ceny plánoval říci. V e-mailu Klauser píše, že byl informován, že jeho účast byla zrušena, Protože Moreno se bál, že řeknu technické věci, které by mu přerostly přes hlavu a kterým by nerozuměl. Následující příspěvek plynule naváže na ten předchozí. Po dlouhé době mě pobavily novinky. Tam jsem si přečetl článek, nebo spíš zprávu o tom, že došlo, jak praví titulek, k diverzní akci na slavnostní veganské večeři a neb klimatičtí extrémisté ochutnali vlastní medicínu. Tak slyšte. Trpělivost z protesty organizace Just Stop Oil dochází čím dál tím většímu počtu lidí a tak se začínají objevovat různé diverzní počiny, které činnost aktivistů narušují. Jedním z nich byl o víkendu alarm zavěšený na baloncích vysoko pod stropem. Organizace Just Stop Oil, tedy Zastavte ropu, nejenže nemá s blokováním dopravy, rozhazováním oranžového prášku ani dalšími protestními aktivitami u veřejnosti příliš pochopení, ale dokonce jí vznikla skupina s názvem Just Stop Pissing People Off. Přestaňte štvát lidi která si klade za cíl proti oranžovým klimatickým extrémistům bojovat. Jedna z úspěšných v uvozovkách sabotážních akcí proběhla o víkendu v Londýně, kde se v kulturním centru sešli vysocí představitelé a podporovatelé Just Stop Oil, aby u slavnostní veganské večeře probrali další směřování. Na banket se však vetřeli mimo jiné lidé z okolí youtuberů Joshua Peterse a Archie Mannerse, kteří pod strop vypustili oranžové nafukovací balónky s alarmem, jenž začal vydávat nepříjemné zvuky. Vzhledem k tomu, že strop byl opravdu vysoko, zabralo jeho vypnutí dost času a úsilí. Archie Manners později v deníku Telegraph řekl, že organizace Just Stop Oil došla tak daleko, Až ji nyní nenávidí i mnoho lidí, kteří se sami považují za ekologicky smýšlející. V jeho případě pak onou pověstnou poslední kapkou bylo narušení mistrovství světa ve snookeru. Tady si dovolím malou odbočku: snooker je zjednodušeně řečeno jakási odrůda biliáru. Ale pokračujme, vždyť to nebyla žádná ekologicky závadná činnost. Lidé si našetřili spoustu peněz, aby se na turnaj mohli jet podívat a tito aktivisté jim celý zážitek zničili, řekl Manners. Aktivisté přímo na večírku mimo jiné obvinili deník Daily Mail, že akci s alarmem zorganizoval a zaplatil a později se vyjádřili i k oběma youtuberům. Vtípek Joše a Aršiho nás velmi pobavil, byl nenásilný a tak trochu rušivý. Jejich víra v demokracii je dojemná, ale klimatická krize potřebuje naléhavou akci už dnes. Na čekání na novou vládu prostě není čas, napsala organizace v prohlášení. Paradoxní je v tomto kontextu skutečnost, že podle Telegrafu byl banket zorganizován mimo jiné proto, aby se tam probralo, zda nenastal čas se trochu stáhnout, protože odpor veřejnosti proti Just Stop Oil je již příliš velký. Jak to tak sleduji, tak jejich víra v demokracii je dojemná, ale klimatická krize potřebuje naléhavou akci už dnes. Na čekání na novou vládu prostě není čas, napsala organizace v prohlášení. Čtuli mezi řádky dobře, tak si musím položit otázku – ta organizace ve svém veřejném vyjádření veřejně přiznává, že hodlá popřít demokracii a instalovat svoji klimatistickou diktaturu. Není-liž pravda? Těm vypatlaným ekoteroristům snad nikdy nedojde, jak to jen říct, bez expresivního výrazu. Takhle, že lidi štvou a nazvou to vtípkem. Přiznám se, že bych si ten jejich kulinářský zážitek na veganské večeři klidně odpustil, ale ta zábava s těmi balónky, ta musela být naprosto skvělá, protože koukat se na to, jak se snaží balónky chytit, zničit, zlikvidovat, musel být prostě zážitek. Já osobně bych to ještě vylepšil o to, že by náplně těch balónků byla obohacena o nějakou libou vůni, například vaječných pukavců, což dokáže syrovodík, a doplněno by to mohlo být ještě o nějaký žlutý nebo oranžový prášek, stejný jako používají oni. Když jsem tak nad tím přemýšlel, tak jsem konečně pochopil, proč tihle ekoterorističtí vegani nenávidí krávy a chtějí je zakázat, potažmo zlikvidovat. Protože jim žerou jejich jídlo. Jsou si navzájem bratry a sestrami a taková rodina nenávist jde až za hrob. A teď je tu komentář Jindřicha Kulhavého. Dluhy vládu nebolí. Ukrajinská vláda v exilu, vedená Petrem Fialou, pokračuje v rekordním zadlužování České republiky. Přestože jí dochází peníze vyplácením ukrajinským rodinám pobývajícím u nás a rozhodla se podporu lehce omezit, ve skutečnosti ve své ideologické pomatenosti rozhazuje dále. Raketově rostoucí zadlužení nemá v Evropě konkurenci. Jestliže Babišova vláda v době covidové zasekla státní sekeru velmi hluboko a naprosto zbytečně, pak je Fialová vláda ještě excelentnějším rozhazovačem. Exkluzivně vysoká inflace paradoxně zasáhla pouze postsocialistické země, zatímco jinde byla relativně nízká. Cenám energii v České republice se diví i Němci nakupující u nás elektřinu a držící v rukách kohoutky od plynu. Potraviny z regálů nadnárodních řetězců nesnesou srovnání s těmi v sousedních zemích. Francouzi, ovládající u nás dodávky pitné vody, z nás vymačkávají takové ceny, že už se někteří lidé nechtějí radši mít. Více pak polovinu ceny pohoných hmot sebere stát na různých daních. V poměru k platům máme drahá auta, bydlení, hypotéky. Naše silnice jsou jedna velká díra jak pro auta, tak i na peníze. Státní aparát narostl do obludných rozměrů. Svobodu postupně nahrazují represe, kontrola a zvůle vládních institucí. Soudy opět pracují pro stát a proti občanům. Mohli bychom pokračovat. Stát utahuje opasky. Nikoli sobě a svým elitám, ale všem ostatním. Poslanci si přidali na výplatách. To je jen začátek. Ministerstvo obrany navyšuje rozpočet a má v plánu nakupovat nepotřebné stíhačky F-35, přestože jsme mohli mít podstatně levnější gripeny. Dále nutně potřebujeme obrněná vozidla, přestože důchodcům bere stát jídlo od úst. Politici si létají po světě se speciální cestovkou a nic jim nebrání v návštěvách zemí, jejichž přínos je pro občany tajemstvím. Poplácávají se navzájem po zádech a asi soutěží v tom, kdo byl nejdál. V době letové přestávky obsazuje letadlo s našimi výsostnými znaky Cizí manipulátor a Defraudant, pobíhající po elitních evropských destinacích v Montérkách. A když už naši nikam neletí, přistávají u nás Tajvanci, a to jen proto, abychom naštvali po Rusku i Čínu. Účet za to ještě přijde. Zaplatí to český daňový poplatník, tedy vy, vy také a ani další se předtím neschovají. Za této situace si Fiala dovolí hovořit o současnosti sice jako o těžké době, ale zároveň neopomene vyzdvihnout své zásluhy. Vede vládu složenou ze stran, z níž by se minimálně dvě už do vlády bez koalice nedostaly. Další je na hraně volitelnosti, a budou-li příznivci alternativy přemýšliví a u voleb nevyhází milion hlasů do kanálu, z něhož vzejde udržitelné číslo pro top 09, pak jde o poslední volební období, v němž může FIALA zůstat u korita a kormidla zároveň. Prozatím tam je a tým kolem něj drží lajnu, jejím šmotem je po nás potopa. Půjčují si bez uzardění, obsluha dluhu je astronomická, a k splácení je daleko. Jurovo ministerstvo není schopno nejen správně počítat, ale také jak si nezbírá peníze pohozené na zemi jako evropské dotace. Neschopnost tohoto ansámblu je obrovská. Ovšem v jednom vyniká. A to ve lhaní a navyšování daní. Tak krátkou paměť, jakou má Fiala s Pekarovou a dalšími, to se jen tak nevidí. Všechny předvolební sliby vzali za své a čekat lze už jen solidní vyhladovění českého národa. Je s podivem, co vše si necháme líbit. Například ještě donedávna byl nedostatek bytů. Jak je možné, že se tu mohlo tedy bez problémů ubytovat milion Ukrajinců? Sociální bydlení, budované pro potřebné Čechy, zaplnili lidé, kteří mají dostatečný majetek na Ukrajině. A přesto tady dostávají na ruku více než naše matky, samoživitelky či mladé rodiny. Neskutečné. Zadlužování republiky ponese své následky ještě dlouho. Mnohem déle, než vládě Petra Fiali trvalo úsilí Českou republiku zlikvidovat a nevratně poškodit. A víte co? Za všechno může Rusko. Nikoli proto, že zahájil speciální vojenskou operaci, ale počátek jeho viny je vzdálenější. Kdyby nebyli rusové naivní a nevěřili američanům sliby o nerozšiřování NATO a drželi si je více od těla, mohli jsme se tu možná cítit jinak. Ne pod ruskou nadvládou, ale také ne jako součást jakési EU, dále NATO a nakonec ani jako vazal USA či Německa. Opravdu ten Fiala pořád někomu nevadí? A jako poslední dnešní příspěvek je tady komentář doktora Ivana Davida. Kde se berou příznivci proti státní vlády? Citujme Karla Kryla. Každý však šel a na chytrost měl štempl, náš cíl se skvěl, si proti, tak si lempl. Ahoj Jindro, otočil se a ve tváři měl rozpaky. Dobře, čtvrtstoletí jsem ho neviděl a není na mě zvědav. Zdravím tě, protože tě vidím, to je vše. Doplnil jsem pozdrav ujištěním, že od něj nechci vůbec nic. Já bych s tebou rád mluvil, odpověděl, ale předtím, než si stoupil do té protistátní partie. Tak dobře, říkám si. Ještě se otočil, Hana je z tebe taky otrávená. Občas mě někdo na ulici osloví a chválí mě. Za dlouhá léta mi nadával a vyhržoval jen jeden psychopat. Ale mlčící většina si možná většinou myslí to, co Jindra. Pokud se nespokojí s prostou úvahou, že nějak bylo a nějak bude. Dlouhodobě si kladu otázku, kde se bere tak velká loajalita k panovníkům a jimi povýšeným lokajům. Jindra není debil, je doktor přírodních věd a na fakultě měl červený diplom. Proč se zastává vlády a nesnáší její odpůrce? Už desetiletí neplatilo to, co popsal Karel Havlíček Borovský skoro před dvěma sty lety. Snadno dobrým panovníkem býti, třeba lidu nic nedal, rádi budou jeho jméno ctíti za to, že jim nic nevzal. To platilo za rakousko-uherské totality, dokud nebyla konstituční. Pak se politici museli ucházet o přízeň lidu, i když volby nebyly všeobecné a rovné. Ještě více v demokratických zemích, kde se představitelé báli o svoji oblibu a snažili se, aby to při nejmenším vypadalo, že lidu něco dávají. Tak to bylo i v demokracii s přívlastkem socialistická. Každá moc se bojí síly, o kterou se opírá, řekl mi kdysi politolog profesor Mlinář a dodal, že Lubomír Štrougal komentoval na předsednictvu UVKSČ projednávaná opatření slovy. Hlavně, aby se nenasrali dělníci. A v Číně se báli rolníků, dodal profesor Mlinář. A dnes se eurounijní slouhové v pozicích ministrů a premiérů bojí nadnárodních korporací a hlasů z americké ambasády, aby se nenasrala hyperburžoazie, dodávám já. Ale kde se berou ti, kteří ctíme na vládců ani omylem nesloužícím lidu, ale co nepochybně škodí a berou přijatelnou perspektivu dalším generacím? Napadá mě několik vysvětlení. Konformita, tedy tendence přizpůsobit se, přijímat bez odporu normy a tvrzení, to je také osobnostní rys. Ať slyším nebo čtuli cokoliv, kladu si otázku, zda to není chybná úvaha, nesprávný údaj, lež, pokus o podvod. Nemohu za to jsem nositelem opačného osobnostního rysu. Někteří lidé žijí v klidu tahání za nos s přesvědčením, že přece by nám nelhali. Mnozí lidé dokáží být konformní s jakoukoliv módou, ideologií, náboženstvím, režimem. Protože je to tak správné. Pokud by to někdo spochybňoval, pak je to dezinformace, nepřátelský úskok, zášť nepřejícníků a závistivců. Proti dezinformacím a dezinformátorům je třeba bojovat v zájmu uchování víry. Už se neupaluje, jen vyhazuje z práce a odsuzuje u soudů. Proč konformita? Protože pochybnosti a nejistota sebou přinášejí úzkost a tu většina lidí špatně snáší. Raději přijmou pochybnou jistotu. A pak je tu vědomí sounáležitosti. Zase ta konformita. Petr Drulák v brilantní přednášce o francouzské politické scéně řekl, že velká většina francouzů sdílí názory a argumenty Lepénové, ale volit ji nebudou protože je přece o ní známo, že její názory jsou špatné a podporují je lidé z nižších společenských vrstev a k těm my přece nepatříme. My elita přece musíme volit někoho, o kom je známo, že pochází z elity a elitu podporuje. Že v praxi nebere ohled na naše zájmy, to přehledneme. Je pravda, že lidé méně vzdělaní kašlou na ideologie a sliby, všímají si naplnění svých reálných potřeb, zatímco lidé indoktrinováni vzděláním vidí svět prizmatem zaručeně správných názorů. Jindrovi vadí protistátní partaj SPD. Jenže já tvrdím, že protistátní je tato současná pětikoaliční vláda. Stát je instituce, která ovládá a spravuje věci veřejné na svém území. Stát, v němž žijeme, je Česká republika. Evropská unie není stát, ale mezinárodní organizace založená smlouvami pěti koaliční vládě se podařilo za jediný rok snížit průměrné reálné příjmy o 8%. Přijímá zelený úděl rozvracející průmysl, zemědělství a sociální jistoty obyvatelstva. Podílí se na militarizaci směřující k přímému zapojení do válečného konfliktu. Podporuje mezigenerační konflikt a narušuje sociální smír. Je smířena s imigrací a jejími důsledky tak, jak jsou vidět na předměstí západoevropských států. Tato vláda masivně zadlužuje budoucí generace, souhlasí s předáváním moci Evropské unii. Vzdává se naším jménem svrchovanosti. Jak by tuto vládu Jindra asi obhájil, kdyby se mnou byl ještě ochoten mluvit. Asi by opakoval fráze, které slýcháme od našich představitelů v jejich české televizi. Co jiného, nebo že by byl jako důchodce 70 plus nadčen ze snížení valorizace důchodů? Úzkost poznání pravého stavu věcí drží tuto protistátní vládu u moci. Jak dlouho ještě? Pokud zbývá stopa demokracie, jistý vliv má lid a je nezbytné počkat, až se dostatečné množství občanů přesvědčí o pravém stavu věcí na místo přesvědčení o pravdivosti z hora nabízených lží. Představa defenestrace se může líbit, ale prohlubující se krizi by nevyřešila. Budeme nadále informovat občany, zatímco vláda bude bojovat proti dezinformacím. A jsme na konci dnešního monitoru. Už mi zbývá čas jen na to, abych řekl. Od mikrofonu monitoru studia kalih Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.